Vítám vás při dnešním pořadu, milí posluchači. Je pátek 7.10.2022 a my zde máme nějaké ty novinky. Budeme mluvit o kongresu, který se konal v Itálii, v Římě. Byl to kongres konzervativců ve jménu svobody, identity, aktuální situace, co se týče tedy politiky, zahraničí a ekonomické situace. Tomáš Doležal, politolog a asistent poslance Jiřího Kobzy z PD, vám přečte velmi zajímavý článek právě Jiřího Kobzy, co se týče reparací, jelikož tento týden se o tom mluvilo v Polsku, takže je to aktuální to připomenout. A potom vám pustím ještě jeden menší rozhovor s Jiřím Kobzou na půdě poslanecké sněmovny v jeho kanceláři, který jsme udělali včera při mé návštěvě, a tam se dozvíte nějaké novinky. Potom samozřejmě přijdou na řadu i další aktuality. Ještě předtím, jako vždy, si pustíme nějaké aktuality z domácí scény a ze Slovenska z tohoto týdne. Tak vám všem přeji pěkný poslech. Takže co se týče opakování, tak si můžeme podívat na facebookový profil Tomia Okamury, kde před dvěma dny napsal: zoufalý a trapný výkřik poslanců Fialovy vládní koalice a hnutí ANO. Mandátový a imunitní výbor sněmovny dnes hlasy poslanců pětikoalice a ANO označil jako nevhodný tento můj projev ve sněmovně. Přitom jsem nic špatného neřekl, píše Tomio Okamura, a mám ve všem pravdu. Podívejte se a posuďte sami. Takže perzekuce za pravdu, reagoval jsem na arrogantní rady paní Pekarové Adamové TOP 09 lidem, aby si jako řešení drahých energií vzali dva svetry navíc a aby si s vysokými zálohami na energie poradili sami. Takže zde vám pustím převzatý pořad Tomia Okamury, toto video z jeho proslovu ze sněmovny. Je to převzatý pořad z facebookového profilu a najde toho také na kanálu YouTube Tomia Okamury. Paní předsedkyně Pekarová Adamová, vaším prostřednictvím, dostávám dopisy. Dostal jsem dopis od Asociace poskytovatelů sociálních služeb a dalších, kteří říkají, a správně, jak můžou být staří lidé v 18 stupních. Protože mají, tam to píšou odborníci, mě to tady posílají mi to prostě majitelé domovů pro seniory, majitelé sociální zařízení, nebo ty provozovatelé respektive, to nejsou často majitelé, jsou provozovatelé, a jsou to z veřejné sféry, nebo jsou soukromí. A říkají, že staří lidé mají problémy s termoregulací například. Jo, vy prostě, omlouvám se, ale já nechci být nějaký osobní, jo, ale já mám dítě. Mýmu synovi 27 let a pomínám si, jak bylo miminko. A podle vašeho názoru já bych měl svýmu miminku nasazovat 3 svetry, aby mu nebylo zima. Nezlobte se na mě, ale vy prostě nemáte tu osobní zkušenost, proto asi můžete říkat takový nesmysly. Prostě například kojenec nemůže si vzít svetry 2-3, ty vaše návody nesmyslný. Nezlobte se na mě. Takže já budu mluvit o sobě, nebudu mluvit o vás, to se si všimla, nechci být osobní, ale o své osobní zkušenosti, kterou vy evidentně nemáte z nějakého důvodu. To je mi jedno z jakého, to vůbec nebudu hodnotit. Ale já zkušenost mám, stejně jako staří lidé. Posílají mi dopisy ti zástupci, mi říkají, jak mají provádět osobní hygienu v 18 stupních 80-letému, 90-letému člověku. Vy ten člověk to zdravotně nemůže zvládnout ani. Prostě vy, promiňte, ale plácáte úplný nesmysly. Je to ostuda, co říkáte, je to urážka všech slušných lidí, kteří tady třeba odpracovali celý život, teďka mají zdravotní problémy, jsou někde v zařízeních zdravotnických a vy jim řeknete, v 18 stupních se koupejte, v 18 stupních se nechte osprchovat. Říkáte matkám, samoživitelkám a rodinám, dětmi říkejte, buďte s miminkem, s malým miminkem, buďte v 18 stupních. Vy jste, já už nevím, jak to mám říct.
Jo, já už ty, jako ty vaše vyjádření, to opravdu, jako já se stydím za to, že je takováhle předsedkyně sněmovny. Jako jo, je to strašná ostuda. Je to strašná ostuda, jak vy se chováte a jak vy prostě hovoříte. Jo, jste úplně mimo realitu. A ten předseda Senátu Vystrčil, tak ten tomu dal korunu za ODS, je to jeden z nejvíc představitelů ODS, tím, že si lidi mají se zálohama pomoci sami. A když jsem se ptal pana ministra Kupky, s kterým jsem byl v partii na Primě v neděli, jak dlouho tedy si mají lidi pomoct sami, tak kouká a mlčí. Místo předseda ODS a jeden z nejvyšších, je to místo předseda největší vládní strany a ministr. Tohle to je vláda České republiky, tahle ta ostuda. A to ještě vy máte takovou drzost, paní předsedkyně Pekarová Domová, ve vaším prostřednictvím, že říkáte o SPD, že jsme extrémní. My s těma těma názorama, jestli je tady někdo extrémní, tak jste to vy. Protože extrémní, podívejte se do slovníku, co znamená to slovo. To znamená, když prosazujete názory mimo hlavní názorový proud, což samo o sobě nemusí být vždycky špatně, ale jestli někdo jde proti lidem, tak je to právě vaše vláda. Vy zastáváte extrémní názory. Jako vy jdete proti lidem. Jo? Takže jestli je tady někdo extrémní, až bych řekl extremistická vláda, která jde normálně úplně proti zájmu většiny lidí, a jsou to i ty veřejné průzkumy, tak je to přesně vláda Petra Fialy. Je to tak. Myslím si, že jako další informace tohoto týdne je dobře si poslechnout ještě shrnutí některých témat, které Tomio Okamura publikoval 4.10. Tam se řeší důležitá témata, která ještě mnozí v této republice, v České republice, se snaží potlačovat a nechtějí vidět problém s nelegální migrací. A potom jsou tam samozřejmě ještě další důležité informace. Tolik pro zopakování a připomenutí. Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu s dnešními aktualitami. Tak pojďme k prvnímu tématu. Situace ohledně ilegální imigrace na území České republiky se neustále zhoršuje a občané mají strach. Česká policie denně zachytí několik stovek imigrantů téměř výhradně z muslimských zemí, což je však pouze špička ledovce. Situace je dokonce horší než v roce 2015, kdy byla zatím nejvyšší migrační vlna. Přičemž meziroční nárůst je nyní dokonce o 1200%. Nelegální migranti a jejich převaděči jsou přitom čím dál agresivnější. Na hranicích se Slovenskem již musela být proti unikajícím vozidlům s imigranty ze strany policie dokonce použita i střelba. A dodávka z 29 imigranty bourala minulý týden v Břeclavi po honičce s policií. Mezi imigranty převažují Syřané, kteří se dosud dlouhodobě zdržovali v Turecku a nyní míří většinou do západní Evropy. České orgány je na místo nevpuštění na naše území a následné deportace často doprovázejí až do Německa a jejich transit a pobyt na našem území nedobrovolně platí naši občané ze svých daní. V příhraničních oblastech a na pražském hlavním nádraží se v této souvislosti výrazně zhoršuje i bezpečnostní situace. A naši občané mají oprávněný strach. Hnutí SPD upozorňovalo ve sněmovně na hrozící situaci již před několika měsíci, ale Fialova vláda to odmítala řešit. Ministr vnitra Rakušan z Hnutí STAN, Vít Rakušan, předseda Hnutí STAN, tuto situaci absolutně nezvládá. Vláda zareagovala pozdě a ministr vnitra Rakušan jako vždy zaspal. Němci nám vrací tyto nelegální migranty zpět a když je předáváme na Slovensko, tak nám je také vrací. Přičemž nám chybí kapacity v příhraničních uprchlických zařízeních. Hnutí SPD požaduje v této souvislosti výrazné finanční a personální posílení policie. Nulovou toleranci nelegální migrace, důslednou kontrolu našich státních hranic a dodržování a vynucování migračních pravidel.
Problémem je vstřícná migrační politika Evropské unie a vlád členských zemí Evropské unie, která je lákadlem pro nelegální imigranty z celého světa. A také je samozřejmě tím primárním problémem je také vstřícná migrační politika vlády Petra Fialy, protože oni prostě sem ty migranty nechávají vpouštět, budují jim tady různé tábory, platíme jim to z našich daní tady k těm migrantům a to samozřejmě také lákadlem. Kdyby ta migrační politika byla podobná jako v demokratickém Japonsku nebo v Austrálii a v dalších zemích, které prostě zavedly nulovou toleranci, tak samozřejmě tyto problémy tam nejsou. A já jsem proto, abychom tady měli japonský či australský model. To znamená, aby ty podmínky byly tak odrazující, respektive aby nebyly vstřícné, aby prostě ti migranti vůbec na české území nepřicházeli, aby se nám prostě vyhli. A samozřejmě, jak vidíte, tak úplně selhává schengenský prostor, ten systém toho Schengenu, protože má fungovat vnější ochrana hranic, ale vnější ochrana hranic nefunguje. A je to opět další selhání Evropské unie, protože, a toho je to důkaz toho, že Evropská unie prostě nefunguje. Protože tady vidíte, že když mají všichni hájit nějakou společnou hranici, tak samozřejmě ta ochrana nefunguje. Kdyby si každý národní stát chránil svoji vlastní hranici proti těm nelegálním živlům nebo proti kriminálním živlům a proti nelegální migraci a podobně, tak samozřejmě tomu státu na tom záleží, i ti politici jsou pod přímým tlakem těch vlastních občanů, který je volili a samozřejmě potom ten přístup té vlády a toho státu funguje jinak. Když takhle někdo anonymní v Bruselu tady prostě řekne, chraňte nějakou vnější hranici Schengenu, tak samozřejmě výsledek je takový, protože prostě ty lidi nejsou s tím ztotožnění, jako to je nějaká prostě vzdálená společná hranice. Takže znova se ukazuje, že právě budoucnost mají z hlediska bezpečnosti ty národní státy a nikoli v ta obrovská globalistická Evropská unie. Tady bych jenom poznamenal, že hnutí SPD je pro co nejužší spolupráci svobodných a suverénních evropských zemí. Chceme spolupracovat, chceme co nejužší spolupráci, ale bez diktátu Bruselu. Pojďme k druhému tématu dnešních aktualit. Vláda Petra Fialy de facto podporuje korupci. Vytvořila velké množství nových politických trafik pro své kamarády za stovky milionů ročně. Vládní pětikoalice premiéra Petra Fialy z ODS ve sněmovně minulý týden přes odpor hnutí SPD protlačila změnu služebního zákona, která přinese silnou politizaci státní správy, další snížení odborné úrovně a zejména další masivní utrácení peněz daňových poplatníků. Tato změna mimo jiné ruší pozice odborných náměstků a dává ministrům nově možnost dosadit si na pozice svých politických náměstků neomezený počet osob namísto dosavadních dvou, což bude v praxi znamenat vznik velkého množství dalších stranicko-politických trafik za stovky milionů korun ročně z veřejných peněz. Protože už stovky těch spolustraníků té vládnoucí koalice ODS, TOP 09, STAN, Pirátů a KDU, ČSL už se třesou na to, aby se přisáli jako pijavice právě na pozici těch náměstků a do státní správy. Mimochodem tam je plat 100 až 150 tisíc korun měsíčně, přestože nejsou potřeba. A jak jsem říkal, dodnes byl počet politických náměstků ministrů omezen na 2 a teď oni to zrušili, to omezí na 2 a už můžou nabrat neomezený počet. A naopak ty odborné náměstky, kteří tam dosud byli, se úplně ruší pozice odborných náměstků. Je to neuvěřitelné a média k tomu úplně mlčí. To je prostě šílený. No a vláda Petra Fialy z ODS tedy v situaci, kdy je státní rozpočet doslova v troskách a jeho deficity dosahují rekordních objemů, tak de facto podporuje korupci tím, že vytváří neomezené množství politických trafik nových politických pozic placených z veřejných zdrojů. A to v situaci, kdy třetina českých domácností má podle Českého statistického úřadu problém víc penězi, čtvrt milionu lidí nemá na základní životní potřeby a přes milion Čechů je součástí nízkopříjmových domácností. Namísto potřebné pomoci sociálně ohroženým skupinám obyvatel a firmám, ohroženým zdražováním a energetickou chudobou,
hodlá vládní koalice ve velkém uplácet své stranické kamarády novými funkcemi a připojit je tak na veřejné penězovody, přes které bude dále vysávat státní rozpočet a zvyšovat veřejný dluh. Je to naprostá hanebnost a další podvedení voličů, protože před volbami současné vládní strany naopak slibovaly odpolitizování státní správy, snižování státního dluhu a počtu státních zaměstnanců. A tady zase vidíte ten dvojí metr těch mainstreamových médií. Tohle, kdybych udělal já, anebo kdokoliv jiný z opozice, tak nás už budou málem věšet na kandelábr. Tohle všechno, včetně toho selhání ohledně nelegální migrace do České republiky, včetně toho obrovského zadlužování České republiky, včetně toho, jak oni prostě neřeší ty drahé ceny energií a odmítají pomoc občanům. I tohleto, že si prostě dají neomezený počet svým kamarádičkům drahých politických trafik za 100 až 150 tisíc korun měsíčně. Ale ty média jsou prostě na straně té vládní pětikoalice. Já myslím, že čím dál víc občanů už to vidí a je potřeba dávat jasně Fialově vládě najevo, že s nimi nesouhlasíme. Jak ve volebních průzkumech, tak samozřejmě SPD bude pokračovat i v akcích venku v ulicích. Sledujte můj profil, budeme o tom včas informovat, těším se s vámi zase na osobní setkání. No a samozřejmě budeme neustále vytvářet ten maximální možný politický tlak i tady v poslanecké sněmovně, protože tahle ta vláda Petra Fialy žene Českou republiku do úplné katastrofy. I naše občany, naše firmy, a je to opravdu smutné se na to dívat. Teď jsem viděl, ty skončily, jak víte, o víkendu senátní volby, před týdnem skončily komunální volby, tak v komunálních volbách, když už o nich mluvím, tak mi dovolte, abych vám ještě jednou poděkoval, protože, jak víte, tak SPD je hlavním vítězem komunální voleb, protože jako jediná parlamentní strana jsme měli nárůst počtu zastupitelů díky vám voličům, ale nejenom nárůst, ale dokonce máme více než třikrát více zastupitelů, než jsme měli v minulosti. Máme jich 492 z původních 155, takže jsme se dostali do zastupitelstv všech velkých měst, i ve všech okresních městech, ve kterých jsme kandidovali, v krajských městech. Takže to dopadlo výborně, nicméně vidíme, že Fialovou vládou to nijak zásadně nezahýbalo, tento jasný vzkaz občanů Fialové vládě, kteří propadli ve volbách. A o čem chci ale teďka mluvit? Teď proběhlo to druhý kolo senátních voleb. My jsme měli jednu kandidátku v druhém kole senátních voleb, to jsme říkali, že cílem je mít aspoň jednu kandidátku v druhém kole, historicky poprvé, to se nám povedlo, ale v druhém kole zase vyhrály ty strany vládní pětikoalice. Tady je totiž problém, to je problém totiž té dvoukolové volby, protože hnutí SPD je jedinou vlasteneckou a konzervativní stranou v parlamentu. A máme preference kolem 14%. Jak víte, byli jsme v průzkumu, už jsme dokonce druhou nejsilnější stranou v České republice. Už jsme předběhli i ODS v tom posledním průzkumu, jak jste asi všichni z vás viděli, nebo většina z vás. No jo, ale protože jsme právě jedinou tou vlasteneckou a konzervativní stranou, tak my jsme měli velmi úspěšné kolo, první kolo senátních voleb, kdy naši kandidáti dostali, většina kandidátů, co jsem koukal, tak dostalo přes 10%, odpovídá to našim preferencím. Tři naši kandidáti skončili na třetích místech, jedna kandidátka Eva Chromcová se dostala v Karlových Varech do druhého kola senátních voleb. Ale problém je, že v tom druhém kole, protože jsme jedinou stranou s tímhletím programem ve sněmovně, tak se proti nám spolčí vlastně všechny ty zbylé strany. Všechny ty zbylé strany vládní pětikoalice a možná i voliči některých dalších stran, protože třeba hnutí ANO, tak to je pro unijní strana. Že jo? To je strana, která vlastně je programem blízko té vládní pětikoalice ve skutečnosti v mnoha ohledech. To znamená, my, protože jsme sami tady, tak samozřejmě v tom druhém kole, kdy se proti nám spolčí všechny ostatní strany a voliči ostatních stran, tak samozřejmě tady je to pro nás problém uspět v té dvoukolové volbě. Takže to je realita, budeme na tom pracovat, ale samozřejmě ta situace se posune v okamžiku, kdy se to veřejné mínění ještě musí posunout více, aby občané viděli více ty skutečné problémy, které jsou způsobené právě tou politikou Evropské unie, tou neschopností Fialovy vlády. Takže proto já jsem říkal u senátních voleb, že bude úspěchem postoupit do druhého kola, to se nám povedlo, ten historický milník. No a samozřejmě teď budeme pracovat dále na tom a
důležité je, aby ta pětikoalice co nejvíce oslabila. A samozřejmě tím pádem bude stoupat i SPD. Takže jsem vám chtěl ještě jednou poděkovat. Byl to, myslím, pěkný výkon i od paní inženýrky Evy Chromcové v Karlovarském kraji, která pracuje na záchranné službě. A splnili jsme všechny naše cíle v těchto komunálních a senátních volbách. Splnili jsme i ten cíl ohledně senátních voleb, aby jsme se posunuli u komunálních voleb. To jsme splnili dokonce několikanásobně. Ještě jednou vám děkuju. Takže přeju, ať se daří a těším se s vámi zase brzy tady na viděnou. Na sociálních sítích Tomia Okamury ještě chviličku zůstaneme. Na svém facebookovém profilu Tomio Okamura včera napsal: nedovolíme další vysávání naší země nadnárodními korporacemi. Prosazujeme, aby tyto korporace přispívaly svými reinvesticemi a daněmi výrazně k budování naší země. Proto opakovaně navrhujeme zdanění dividend pro zahraniční vlastníky tuzemských korporací, které mají výjimku, kterou prosadila Špidlova vláda. Vláda s účastí ČSSD šly na ruku nadnárodním korporacím na úkor českých firem. V případě, že si zahraniční vlastník vyplatí podíl na zisku, nemusí nyní platit 15% srážkovou daň na rozdíl od českých vlastníků firem. Ročně je tak vyvedeno přibližně 300 miliard korun z České republiky. To znamená 40 až 50 miliard korun na daních, které by posílily státní rozpočet v případě, že bude tato výjimka na návrh SPD zrušena. Takže toto je další důležitá informace. Stále ze včerejška Tomio Okamura publikoval toto. Ministr vnitra Rakušan ze STAN nám vrací něco ve stylu kádrování, prověrek a posudků. Na pracovištích jak z dob komunismu. Server Seznam získal dokument vypracovaný novým týmem KRIT, který pracuje pod ministrem vnitra Vítem Rakušanem, krizový informační tým ministerstva vnitra ČR. Z dokumentu vyplývá, že se mezi pracovníky státní správy objevuje nespokojenost s ekonomickou a politickou situací v zemi a nemohou za to jen ruské tajné služby. To je hezké, že si na ministerstvu vnitra všimli, že za zdražování energií a všeho nemůže jenom Rusko. V skutku hluboká analýza. Jedním z návrhů KRITu je anonymizovaný monitoring nálad ve státní a veřejné správě. Včasná identifikace osob, které mohou šířit antisystémové nálady a jejich zapojení do dialogu. Takže se nám znovu vrací špiclování a posudky jak z dob bolševismu. Snad se nedočkáme toho, že ti, kteří nechtějí vládu Petra Fialy, budou souzeni za protistátní činnost ve spikleneckých centrech. Byl by to paradox, protože činnost proti našemu státu podle mého názoru, píše Tomio Okamura, vyvíjí vláda Petra Fialy. No a ještě jednu aktualitu týkající se Evropské unie, takže stále včera Tomio Okamura na svým facebookovým profilu napsal: nový unijní mechanismus, který spojuje vyplácení unijních dotací s ochranou takzvaného právního státu, ohrožuje polskou suverenitu, uvedl polský ministr spravedlnosti Zbigniew Ziobro. Ze strany Solidární Polsko, který vyzval k zablokování tohoto nástroje, má plnou podporu hnutí SPD.
Evropská unie se zjevně inspirovala Brežněvovou doktrínou omezené suverenity a připravuje nástroje, kterým chce přimět k poslušnosti neposlušné národní státy, které například odmítají imigraci, gender a multikulturalismus. Novým klackem se stává právě pojem právní stát či vláda práva, kdy členský stát EU, který nerespektuje hodnoty EU a právního státu, bude potrestán ztrátou svých práv a eurodotací. Polsko nemůže předat svou moc nad soudnictvím Evropské unii výměnou za peníze, které by mělo dostávat na základě smluv a svého členství v EU, argumentoval Ziobro. Zároveň trvá na tom, že Polsko by mělo odmítnout klimatický balíček Fit for 55, představený Evropskou komisí loni v červenci, který je součástí Green Dealu. Pro Poláky podle něj bude legislativa představovat velkou finanční zátěž. A nyní, než se podíváme na další aktuality tohoto týdne, tak si pustíme jednu písničku. A nyní se podíváme na Slovensko. Musím vám pustit převzatý pořád, je to záznam, který jsem našla na YouTubeovém profilu slovenského europoslance Milana Uhríka z republiky a je to opravdu velmi vážné téma. Takže zde je tento převzatý pořad. Kolegovia, chcete odobrať maďarskou eurofondy za to, že nedodržiava nejaký právny štát a európske hodnoty. A ja sa vás tu chcem spýtať, to, kto rozhodol, čo sú to tie európske hodnoty? Vy ste to rozhodli, alebo tuto pán Šimečka to rozhodol, alebo nebodaj Európska komisia rozhodla, čo sú to európske hodnoty? Rozprávate tu o tom, ale pritom sami dobre viete, že to je čisté prokliderstvo, pretože ide o obyčajnú zámienku, tak ako povedali kolegovia z Maďarska, o ideologický trest za to, že maďarská vláda sa nechce podvoliť liberálnej agende. Presne o toto tu ide. Rozprávate to o demokracii, ale nikto z vás nemá ani zďaleka taký mandát, ako má súčasná maďarská vláda, ktorú zvolilo 53% voličov. Získal tu niekto viac percent? Nezískal. A to je to, čo vám vadí, že maďarská vláda je demokraticky zvolená a presadzuje vlastné hodnoty. Rozprávate o demokracii, bol by som veľmi rád, keby ste ju konečne začali aj rešpektovať. A kolegom z Maďarska, mene konzervatívne zmýšľajúcich Slovákov, prajem veľa podpory a veľa silných nervov. Ďakujem pekne. So don't you think that Hungary was one of those who decided on the values? Thank you. Milá kolegyňa, práve preto, že Maďarsko bolo jednou z prvou krajín, ktorá sa prihlásila k tým európskym hodnotám, snáď má právo rozhodnúť o tom, aké hodnoty sú pre ich vlastných obyvateľov najlepšie. A snáď nechcete vytvrdiť, že to viete z Bruselu lepšie ako samotní Maďari, ktorí žijú v Maďarsku, alebo Poliaci, ktorí žijú v Polsku. To nemyslíte vážne. Nyní si dáme krátkou hudební přestávku. Zdá se tíha okolností jako zjevná příčina, že sled temných událostí padl jako lavina. Těžko hledat souvislosti, odkud tohle začíná. Bez peněz a movitostí tlukot srdce zasíná. Spousty plánů v budoucnosti osud trochu změnili. Existenci osobnosti zkrátil dobu na chvíli. Odkud začít velebnosti? Soudy jsou to poslední, co mě až do morku kostí z ideály rozdělí. A tak, pane můj, já
ti tu umírám, ztratila se víra, poslední, co jsem měl. A tak, pane můj, kde je tvoje síla, cítit je tu síra, strachy si o ně měl. Zastav se a stůj, ty máš u mě účet, počkej, budeš skučet, až přijdu k tobě blíž. Zastav se a stůj, padat budou rány, zasmazený plány, o kterých dobře víš, o kterých dobře víš. Odepřu si všechny slasti a s tím taktéž útrapy, starosti a povinnosti, osud nezná záplaty. Šlápnout vedle ty z blbosti vylučuje nápravu a pak do plné sytosti na pospas si úřadům. K ničemu jsou výřečnosti nad talárem pohřebním. Nač jmenovat všechny cnosti na té cestě poslední. Odvykání závislosti na větě, že bude líp. Ve strachu a sklíčenosti jsem na tomhle světě chcíp. A tak, pane můj, já ti tu umírám, ztratila se víra, poslední, co jsem měl. A tak, pane můj, kde je tvoje síla, cítit je tu síra, strachy si o ně měl. Zastav se a stůj, ty máš u mě účet, počkej, budeš skučet, až přijdu k tobě blíž. Zastav se a stůj, padat budou rány, zasmazený plány, o kterých dobře víš, o kterých dobře víš. Jako blesk, výbuchy válců hodně zvou, jak se motor otáčí, tachometr už nesíhá, jak reflexy tvých očí. Asfaltovej svět se na tebe dívá, stovky kluků pod zemí, co chtěli lítat jako ty, jejich stroj je rezavý. I ty nejlepší taky smůlu mívaj, s rychlostí v náručí, při kopu svíčka zahoří, když se srdce zastaví. Myšlenky se v pivu míchaj, pocity bez svědomí, adrenalín prudce stoupá, kosky už jsou vržený. Prohraný karty s životem, zničený lampy nad světem, už bude všude jenom tma, se všema smrt zamává. Asfaltový svět se na tebe dívá, stovky kluků pod zemí, co chtěli lítat jako ty, jejich stroj je rezavý. I ty nejlepší taky smůlu mívaj, s rychlostí v náručí, při kopu svíčka zahoří, když se srdce zastaví. Semafory rudě žhnou, jak šípletím černou tmou, padníky se jenom míhaj, svět
stovky kluků pod zemí, co chtěli lítat jako ty, jejich stroj je rezavý. I ty nejlepší taky smůlu mívaj, psychostí v náručí, příkopu svíčka zahoří, když se srdce zastaví. Tebe dívá stovky kluků pod zemí, co chtěli lítat jako ty, jejich stroj je rezavý. I ty nejlepší taky smůlu mívaj, s rychlostí v náruží, přítoku svíčka zahoří, když se srdce zastaví. Dívám se v noci na hvězdy s myšlenkou v našich osudech. Celý den myslím na tebe, únavou padám, ztrácím dech. Jak dneska zpívat o lásce, když celý svět nám umírá. A v nekonečných otázkách kniha se rychle zavírá. A v nekonečných otázkách kniha se rychle zavírá. Ne, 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 nemusíš se bát, držím tě pevně v obětí. Ne, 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 nemusíš se bát, to všechno temné odletí. Ne, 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 nemusíš se bát, držím tě pevně v obětí. Ne, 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 nemusíš se bát, to všechno temné odletí. Pá, pá. Chamtivost pánů bez břeha, když studna není bezedná, musíme padnout do hlubin a odrazit se ode dna. Otráví půdu, vodu, vzduch, ze země i krev vysají. Peníze mají velkou moc a slitování neznají. Peníze mají velkou moc a slitování neznají. Ne, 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 nemusíš se bát, držím tě pevně v obětí. Ne, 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 nemusíš se bát, to všechno temné odletí. Ne, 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 nemusíš se bát, držím tě pevně v obětí. Ne, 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 nemusíš se bát, to všechno temné odletí. Pá, pá. Knížata tupých neřestí, plánují cíle potají, ve jménu vzletných ideí, nůžky se rozevírají a obchodníci s iluzí lákají děti do pastí. Iluzi nazvou svobodou, poslední krok nad propastí. Iluzi nazvou svobodou, poslední krok nad propastí. Ne, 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 nemusíš se bát, držím tě pevně v obětí. Ne, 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 nemusíš se bát, to všechno temné odletí. Ne, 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 nemusíš se bát, držím tě pevně v obětí. Ne, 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 nemusíš se bát, to všechno temné odletí. Pá, pá. A nyní bych chtěla připomenout jedno výročí nebo jednu opravdu hodně důležitou historickou událost. A budu citovat z facebookového profilu Radima Fialy, poslance SPD. Dnes 7. října si připomínáme významné vítězství křesťanských sil nad agresí islámských osmanských Turků.
v námořní bitvě u Lepanta, která se odehrála v roce 1571. Spojené síly svaté ligy drtivě rozdrtily tureckou flotilu, která ohrožovala celé Středomoří, včetně Itálie a Říma. Po bitvě bylo od vesel tureckých galér osvobozeno na 12 000 křesťanských otroků. Toto vítězství nám připomíná, že můžeme zvítězit a ubránit se i proti přesile. Když budeme věřit ve svou spravedlivou věc a bojovat za ni, a že můžeme zvítězit, i když se zdá bitva prohraná. A připomíná i nám, že i dnes se musíme bránit proti turecké a islámské rozpínavosti. Protože papež svatý Pius V. věděl, že křesťanské síly byly ve významné materiální nevýhodě. Vyzval celou Evropu, aby se modlila růženec za vítězství a vedl růžencové procesy v Římě. Pius V. pak stanovil pátek Panny Marie Vítězné jako každoroční připomínku vítězství u Lepanta, které připisoval zásluhám Panny Marie. Ten se slaví dodnes jako svátek Panny Marie Růžencové. Přesto dodnes existují kostely Panny Marie Vítězné, například pod Petřínem, kde je i světoznámé pražské jezulátko. V kostele Panny Marie pod řetězem v Praze je zase obraz Panny Marie chránící maltéské rytíře v bitvě proti Turkům u Lepanta. Celá věc také ukazuje, že islámská expanze není nepřítel nový a neznámý. Evropa a křesťanská civilizace se proti islámu brání prakticky od jeho počátku. Musíme si uvědomit, že oblasti severní Afriky, Sýrie či Turecka byly před invazí islámu křesťanské. Muslimové v minulosti obsadili velkou část Evropy, obsadili jižní Itálii, téměř celé Španělsko a byli zastaveni až ve Francii. Dále okupovali celý Balkán a dostali se až k Vídni a byly běžné jejich nájezdy na Slovensko či na Moravu. Mnoho našich krajanů odvlekli do otroctví a Turek nám teď vyhrožuje znovu. Postupně ale došlo k rekonkvistě a znovu dobití křesťanských území. Od islámské okupace bylo osvobozeno Španělsko a v průběhu staletí se od jeho islámského útlaku osvobodili i balkánské národy. To je naděje i pro nás, že se nám podaří Evropu opět zachránit. Suverénní evropské národy musí držet spolu a společně se musí bránit. Navzdory sluníčkářům a Evropské unii. Možná i my budeme muset jednou znovu, stejně jako naši předkové, bojovat za osvobození Evropy od nesvobody a útlaku. Musíme znovu statečně bránit naši vlast jako naši předci. Když se nebudeme bát, znovu se společně ubráníme. Takže zde si připomínáme porážku islámské agrese v bitvě u Lepanta. Vzhledem k tomu, že 4. října na tiskové konferenci při návštěvě Polska německá ministryně zahraničí Baerbocková znovu jasně zopakovala, že Německo považuje otázku válečných reparací za uzavřenou, je určitě vhodné se touto otázkou hlouběji zabývat a říci si, co to vlastně ony reparace jsou, jaká je jejich historie a právní základ. Touto otázkou se z českých politiků dlouhodobě podrobně zabývá poslanec SPD Jiří Kobza, který nedávno publikoval rozsáhlý text, který vám přečte jeho asistent a politolog Tomáš Doležal. Kdo komu co dluží? Jiří Kobza.
Polský ministr zahraničí, pan Zbigniew Rau, tento týden své německé rezortní kolegyni Baerbockové u příležitosti její návštěvy Varšavy přímo sdělil, že Polsko nepovažuje otázku nesplacených německých válečných reparací, které Polsko po Německo požaduje za škody způsobené během druhé světové války, za uzavřenou. Šéf polské diplomacie rovněž uvedl, že věří, že postoj Německa, které tuto záležitost odmítá otevřít, se bude ještě vyvíjet. Tento zásadový polský postoj by měl být vzorem i pro český přístup k této zásadní historicko-politické otázce. Německou genocidní okupaci českých zemí během druhé světové války statisíce českých občanů zaplatili svými životy. Současná vládní koalice nemá těmto obětem ani tolik úcty, aby podpořila můj návrh na prohlášení 15. března významným dnem České republiky, což je velmi hanebné. Toto je ve vztahu k německé okupaci českých zemí náš velký vlastní vnitřní dluh. Ale pak je tu ještě jeden obrovský a dosud nesplacený dluh vnější, zahraniční, a tím jsou německé reparace. Otázka reparací za materiální, ale i nemateriální škody způsobené Německem Československu v průběhu druhé světové války byla už součástí tzv. Morgenthauova plánu na poválečné uspořádání Německa. Na postupimské konferenci následující bezprostředně po skončení druhé světové války se staly německé reparace dokonce prvním bodem programu. Koncem srpna roku 1945 pak bylo Československo pozváno na speciální reparační konferenci do Paříže, kde mělo do 1. října roku 1945 předložit své reparační požadavky. Na zmíněné postupimské konferenci padlo rozhodnutí, že reparační nároky, kromě speciálních nároků Sovětského svazu a právě Polska, které měly být uspokojeny z území sovětské okupační zóny v Německu, což byla budoucí NDR, Německá demokratická republika. Takže tedy tyto reparace mají být financovány z tzv. Západních německých okupačních zón. Tedy z té části Německa, kterou okupovaly Spojené státy, Velká Británie a Francie. A ze kterých později vznikla Spolková republika Německo, takzvané Západní Německo, jak se říkalo. Právně jsou tedy německé reparace jasně definovány a upraveny jednak postupimskou dohodou, konkrétně závěrečným protokolem postupimské konference a pařížskou smlouvou z 21. prosince roku 1945 o německých válečných náhradách. Tato pařížská smlouva konkrétně řešila reparace z majetku nacházejících se právě v britské, americké a francouzské okupační zóně poraženého Německa. Reparace byly stanoveny pro každý věřitelský stát jeho určitým procentním podílem z celkového objemu těchto reparací a byly, respektive měly být, poskytovány ve dvou skupinách, takzvaná skupina A a skupina B, které se lišily dle způsobu provedení náhrady. Skupina A zahrnovala všechny prostředky s výjimkou průmyslového zařízení a lodí, které spadaly právě do té skupiny B. Československu byl ve skupině A přiznán podíl ve výši 3% a v reparační skupině B podíl 4,3% z celkového objemu reparací. Československo tehdy vyčíslilo své přímé požadované náhrady na 11,5 miliardy amerických dolarů, což bylo zhruba 306 miliard korun v tehdejší československé měně. A další způsobené škody, mimo jiné ztráta pracovních sil, totálně nasazených v Německu, výlohy na jejich invalidní důchody, na léčebnou péči, na jejich sníženou práceschopnost, ty byly vyčísleny celkově na 6 miliard dolarů. Celkem se tedy jednalo o 17,5 miliardy dolarů, což odpovídalo cirka 465,5 miliardám tehdejších československých korun. V přepočtu na dnešní ceny se jedná minimálně o 20násobek této částky, tedy o sumu na úrovni dnešních 10 bilionů českých korun. Na pařížské konferenci československá vláda deklarovala, že pokud by se měl na konto válečných reparací započíst takzvaný sudetoněmecký majetek, majetek německé menšiny nacházející se na území Československa, hodlá je použít k vyrovnání pohledávek Československa vůči Německu.
O tuto částku se také snížilo vyčíslení československých válečných škod, které naše vláda předložila. Do závěrečného memoranda z reparační konference v Paříži ovšem německý zahraniční, tedy ani sudetský majetek, nacházející se na československém území, zahrnut nebyl. Od léta 1946 se fakticky rozběhlo splácení reparací ze skupiny B, tedy zdemontovaných německých průmyslových zařízení a námořních, obchodních či říčních lodí. V reparační skupině A se jednalo zejména o dodávky zboží, o které ovšem Československo zájem nemělo. Zvolili jsme si tehdy cestu reparačního plnění ve formě služeb, což bylo též možné, zejména co se týče využívání německé dopravní sítě a telekomunikací, což ovšem tehdy velmi v úvozovkách přátelsky západní velmoci, Spojené státy, Británie a Francie odmítly. Do února roku 1947 obdržela Československá republika v rámci reparační skupiny B odškodnění v hodnotě 5,4 miliony dolarů. Celkem pak Československo dostalo z požadovaných reparací pouhých 14,5 milionů amerických dolarů, tedy pouze 9/10% z celkového požadovaného objemu reparací. Méně než činila 1/1000 našich požadovaných a uznaných nároků. Poté, po vypuknutí tzv. Studené války, došlo k enormnímu omezení reparačních plateb i dodávek. Zprávy z tehdejšího západního Německa. No a v 50. letech minulého století pak byly reparace, respektive jejich splácení, úplně zastaveno. Československo tedy celkově obdrželo reparace v hodnotě pouhých cirka 230 milionů korun dobové československé měny, tedy korun československých. Výraznější změna bohužel nenastala ani po změně globálních geopolitických poměrů v roce 1989. Česká vláda a České ministerstvo zahraničních věcí současné dlouhodobě zastávají stanovisko, že přijetím tzv. Česko-německé deklarace z roku 1997 byla otázka válečných reparací uzavřena v tom smyslu, že sporné záležitosti z minulosti ponecháváme jednou provždy historii a nebudeme jimi zatěžovat naše budoucí vztahy a tzv. Společné světlé zítřky v Evropské unii. Což je ovšem zcela falešná a také alibistická argumentace. Z právního hlediska totiž nemá česko-německá parlamentní deklarace v žádném případě charakter závazné mezinárodní smlouvy. Jedná se o čistě politický akt, o politické prohlášení. Tudíž tato deklarace nemůže mít ani sebemenší vliv na stále právoplatně existující reparační nároky České republiky vůči Německu, který se navíc československý, ani později český stát a jeho ústavní orgány nikdy oficiálně závaznou právní cestou nevzdali. Klíčovou je ovšem otázka faktické vymahatelnosti těchto restitucí. A zde by pak mohly a také měly hrát důležitou roli právě úloha a postoje a tlak hlavních válečných vítězných velmocí, které navíc byly účastníky a signatáři reparačních smluv, tedy Spojených států, Ruska, Velké Británie a Francie. Protože na dobrou vůli a slušnost Německa se, jak je vidět, spoléhat nelze. Ale zřejmě se nelze spoléhat ani na pomoc a odhodlání našich tzv. Západních spojenců. Bohužel. Ale hlavně, v případě německých válečných reparací nejde jen o věc nějaké politické taktiky a politického kličkování. Zejména dnes, v době, kdy probíhá masivní tlak na přepisování historie a výsledků druhé světové války. V době, kdy zde bují snahy o rehabilitaci nacismu, musíme v první řadě dostát odkazu našich předků, tedy hrdinů, kteří v boji proti nacismu a za svobodu Československa proti německé okupaci českých zemí položili své životy. A proto i ve jménu jejich obětí musíme po Německu tvrdě požadovat splacení veškerých uznaných válečných reparací do poslední koruny či do posledního eura nyní. Navíc aktuálně se rozhodlo žádat oficiálně po Německu reparace za škody způsobenou okupací za druhé světové války i Polsko. Den 83. výročí začátku druhé světové války to oznámil Jaroslav Kaczyński, šéf hlavní a dominantní polské vládní strany Právo a spravedlnost.
Polsko odhaduje, že škody způsobenému tehdejším německým nacistickým režimem činí 6,2 bilionů zlotých, tedy zhruba 32 bilionů korun. Německé ministerstvo zahraničí ovšem opakovaně v reakci drze zopakovalo, že otázku reparací považuje za uzavřenou. Všechny dosavadní české vlády nápravu této evidentní historické nespravedlnosti a obrovské křivdy rovněž s ohromnými negativními finančními dopady na náš stát odmítají řešit a vymáhat. Mimochodem, kdyby nám Německo začalo dlužné reparace splácet, neexistoval by problém s deficitem našeho státního rozpočtu. Ale hlavně, ostudné mlčení českých vlád v této záležitosti je i politickým poselstvím. Poselstvím, že hromadně vraždit a loupit v okupovaném cizím státě je vlastně úplně v pořádku. Je to direkt do tváře spravedlnosti a vede to i k tomu, že viník se postupně začne vydávat za poškozeného, což je příklad postnacistického sudeto-německého posltova Landsmannschaftu. O obnovu splácení válečných reparací ze strany Německa se již další dobu hlásí i Řecko. Řecký účetní dvůr, což je obdoba nejvyššího kontrolního úřadu v České republice, vyčísil válečné škody způsobené Německem Řecku na 309,5 miliardy eur, což je cirka 7,75 bilionů českých korun. Řecká vláda dokonce říká, že by s těmito penězi, tedy kdyby tyto reparace obdržela, nejspíše nikdy nespadla do vleklé hospodářské krize. Problematiku válečných škod způsobených naší zemi Němci řešil i německý norimberský proces s německými válečnými zločinci. Žaloba zde mimo jiné konstatovala, že z Československa bylo deportováno do Německa 750 tisíc československých občanů na nucené práce k vojenským účelům. Po obsazení naší země se Němci zmocnili velký zásob surovin a potravin. Odvezli do Německa i rozsáhlé množství vozového parku, včetně lokomotiv, vagónů, parníků a trolejbusů, vybavení speciálních laboratoří a uměleckých muzeí, vzácné umělecké sbírky, knihy, obrazy, umělecké předměty, zařízení i nábytek. Němci ukradli náš zlatý fond a všechny československé valuty, včetně 23 tun zlata. Oloupili české banky a mnohé české průmyslové podniky. Vykradli a přisvojili si český veřejný i soukromý majetek. Tak zněl tehdy názor žaloby v norimberském procesu, tedy názor spojenců, včetně západních spojenců, kteří rozhodovali o vykonání spravedlnosti vůči představitelům Německa. Spolkový kancléř Willy Brandt, sociální demokrat, v 70. letech minulého století při návštěvě Prahy námi nárokované reparace tehdy slíbil znovu začít splácet. Ovšem podmínil to sjednocením Německa s odůvodněním, že tehdejší západní Německo nebude platit i za Německo východní, za tu tehdejší NDR. I tato podmínka ovšem byla už dávno splněna v roce 1990. Pařížská reparační smlouva také obsahuje velmi zajímavé ustanovení v paragrafu A, kde je uvedeno, že Československo je povinno konfiskovat německý majetek tak, aby se nedostal zpět do německých rukou a že si odečte tyto majetky od svého podílu na reparacích. Tento majetek však nezahrnoval majetek sudetských Němců, zabavených v rámci a v důsledku jejich odsunu, což zase vyplývá z odstavce D pařížské smlouvy, kde je specifikováno, že při provádění ustanovení paragrafu A majetek, který byl vlastnictvím členské země Organizace spojených národů nebo osob, jež byly příslušníky této země a nikoli příslušníky Německa v době anexe nebo okupace této země, tedy Československa, respektive českých zemí Německem, či v době jejího vstupu do války, nebude započten na jeho účet reparací. Z tohoto uvedeného ustanovení jasně vyplývá, že konfiskace, zabavení německého majetku, tedy i majetku sudetských Němců, byla pro naší zemi jako pro signatářský stát pařížské reparační dohody přímo povinná. Tedy povinná z hlediska mezinárodně právního. Tolik pro pořádek a také jako konečná odpověď dnešním sudetským zájemcům o takzvané restituce, vrácení majetku a také jejich českým advokátům a přisluhovačům. Takže drze sudeto-německé majetkové a také jiné nároky není vůbec nutné brát z hlediska práva vážně.
Naopak povinností každé suverénní české vlády, hodné tohoto označení, je tvrdě vymáhat po Německu to, co nám dluží, za barbarskou devastaci naší země a za vyvraždění 360 tisíc našich předků v letech 1939 až 1945. Vláda, která to tu nečiní, vědomě zastává zájmy cizí země a nikoli zájmy vlastních občanů. Neříká se tomuto náhodou vlastizrada? Ano, tak toto bylo opravdu velmi důležité téma. A já jsem při včerejší návštěvě kanceláří poslanecké sněmovny právě u Jiřího Kobzy a jeho asistenta politologa Tomáše Doležala, kdy jsem nahrála Tomášovo čtení, tak jsem se dozvěděla důležité věci, které se dějí a o kterých se tento týden jednalo a mluvilo. A tak bych vám tímto chtěla tuto informaci předat. Natočila jsem video s Jiřím Kobzou v jeho kanceláři na půdě sněmovny a tak si všichni dobře poslechněte tyto poslední novinky. Takže já ti děkuji za pozvání do tvé kanceláře. Jsem v kanceláři Jiřího Kobzy, poslance SPD, a chtěla bych se zeptat, čím se tak teď zabýváš po volbách? Co je aktuálního, nového? No, dobrý den všem. Tak aktuálního, nového je toho samozřejmě spousta. Nejnovější je, že se tady sjelo 40 hlav států z celé Evropy a já jsem chtěl této příležitosti využít k řešení jedné poměrně smutné záležitosti. A to je záležitost, která se táhne od arménsko-azerbajdžánského konfliktu o Náhorní Karabach, který začal před pár lety ta druhá válka. A z této války zůstalo v azerbajdžánském zajetí 33 Arménů. Je neustálý spor vlastně o to, jestli tito zajatci mají status válečných zajatců podle ženevských dohod nebo ne, protože azerbajdžánská strana tvrdí, že Náhorní Karabach nemá status státu, uznaného státu, a tudíž nemá právo mít svoji armádu, a tudíž bojovníci, kteří tam bojovali, nejsou vojáci, ale jsou to jenom banditi a každý má dostat 20 let vězení. To je věc, se kterou já se těžko můžu smířit. Když pominu to, že tato válka vlastně už skončila a vítězi by měla slušet velkorysost a měl by je pustit domů k rodinám. Nicméně, aby toho nebylo dost, tak 12. září tohoto roku překročila azerbajdžánská vojska na 7 směrech prakticky po celé délce arménské východní hranice tuto hranici a provedla útok proti Arménii jako státu. Tento útok si vyžádal podle sdělení arménského velvyslance zhruba 500 mrtvých, stovky zraněných a dalších 20 zajatců. Takže teď v tento moment Azerbajdžánci drží v zajetí 53 Arménů, o kterých se ví, že jsou. Já zdůrazňuji ten moment, o kterých se ví, protože při tom zmatku, který provází každou válku, a válka o Náhorní Karabach byla hodně zmatečná, tak samozřejmě je možné, že těch zajatců tam je daleko víc. Ale o těchto 53 se ví. No a já jsem přišel prostě na myšlenku, protože já se dlouhodobě snažím dostat je ven, nebo pomoct jim dostat je ven. Tak jsem si říkal, když už se tady sešlo tolik vládců, tolik vysokopostavených funkcionářů ze všech zemí, takže možná by to byla dobrá příležitost zkusit vylobovat i u nějakých spřátelených států, aby Azerbajdžánce nějakým způsobem inspirovali k tomu, aby tyto zajatce propustili, protože azerská delegace je tady také.
No a tak se my, měli jsme shodou okolností dneska zasedání zahraničního výboru a mně se podařilo navrhnout a prosadit usnesení, kterým zahraniční výbor žádá vládu České republiky, aby se zasadila o propuštění těchto zajatců, těchto 53 Arménů, kteří jsou zajetí v Azerbajdžánu. A současně jsem se obrátil i na kancelář prezidenta republiky se stejným námětem, aby zkusil někde, když bude vhodná příležitost, se o těchto zajacích zmínit. Protože on se nejedná jenom o to, že se o nich bude mluvit při kontaktech mezi azerbajdžanskou delegací a českou, ale mohli by nám výrazně pomoci i státy, které mají sami arménskou komunitu poměrně velikou, jako třeba Francie nebo Itálie. A tam jsou ty vlivy zase jejich na Azerbajdžán daleko silnější než třeba u nás. Jinak samozřejmě my máme jako Česká republika s Azerbajdžánem dobré styky, chceme si je tak uchovat, chceme je nadále rozvíjet, ale myslíme si, že držet tyto Armény v zajetí, že není správné a že by je měli propustit, protože jsou to lidi, jsou to otcové, synové, mají své blízké, kteří se o ně bojí a je třeba tuto záležitost ukončit. A myslím si, že právě otázka nás jako třetí strany v tomto konfliktu, abychom pomohli těmto uvězněným arménským vojákům, bojovníkům se po boji vrátit domů. Já ti děkuji za tuto informaci. Ano, to je velice důležité téma. Takže z kanceláře Poslanecké sněmovny České republiky Jiří Kobza a Monika Piloni. Ještě dodám, dnes je 6. října 2022. Děkuji za pozvání. Děkuji. Takže to byly novinky z 6.10.2022 přímo z Poslanecké sněmovny od Jiřího Kobzy, poslance SPD. Takže nyní bych vám chtěla říct právě o tom kongresu konzervativců, který se konal v Římě vlastně minulý víkend, pátek, sobota. Účastnilo se samozřejmě mnoho osobností, ale nejenom z Itálie, ale právě i z ciziny. Velké zastoupení mělo například Maďarsko. A z České republiky na tomto kongresu byl Michal Semín. A tak já jsem ho poprosila k této příležitosti, aby mimořádně v tomto studiu, protože vy jste zvyklí samozřejmě slýchat Michala Semína v studiu Beta, jelikož je hostem Vladimíra Kapala, tak k této příležitosti ho uslyšíte u mě, protože se budeme bavit o tom kongresu v Římě, tedy o této konkrétní věci. Takže já se ho ptám na to, aby nám něco o tom kongresu řekl. Rád, Moniko, já předně děkuji za pozvání a zdravím tebe, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, tvého výborného pořadu. Myslím, že opravdu o Itálii si, když si chceme něco dozvědět, co se děje v Itálii, tak je, myslím, v Čechách jediný spolehlivý zdroj a to je tvůj pořad. Zároveň bych chtěl taky, pokud to posluchači ještě neviděli, upozornit na tvůj skvělý rozhovor, který si dala Proti proudu. S Petrem Hájkem si tam povídáš, tak i to je, i za to ti chci poděkovat. No a teď k té tvé otázce. Já jsem byl pozván do Říma organizátory té konference, což byly jednak Nazione Futura, takové kulturní hnutí konzervativní, italské, ale pak to byl spolupořadatel a to je časopis European Conservative, který vede můj jako přítel, jako šéfredaktor Mario Fantini, a s kterým další dobu jaksi diskutuji otázky spojené právě s konzervativním myšlením
v Evropě s úpadkem vůbec konzervativní politiky a tak jsem měl možnost vlastně díky především tedy k tomu, že on byl spolupořadatelem té konference, také vlastně na tomto zajímavém setkání vystoupit. Konalo se to v centru Říma a za velikého zájmu nejen tedy Italů, byl plný sál, ale také italských médií a základní myšlenka té konference byla vůbec nějak definovat, co to na pozadí těch vítězných voleb Itálii znamená vůbec ta konzervativní politika. Zda ta nově se tvořící vláda v Itálii je schopná vlastně naplnit to přání těch konzervativně smýšlejících Italů. To samozřejmě nebyl úkol pro mě, to já jsem tam se zájmem poslouchal svoje italské kolegy a já jsem tam hovořil na jiné téma, protože my jsme k té problematice soužití národů v Evropě nedávno s několika přáteli přistoupili trochu jinak. My jsme založili spolek, který se jmenuje Patrimonium Sancti Adalberti, čili něco jako dědictví svatého Vojtěcha. A společně se zamýšlíme nad tím, jak uspořádat vztahy ve střední Evropě, mezi národy střední Evropy. A tou střední Evropou nemyslíme jenom ty země Vyšegradské čtyřky, ale to poměrně je to daleko, řekněme, ambicioznější projekt, nebo díváme se někam na Balkán, pochopitelně Rakousko, ale také v takové pozorovatelské pozici taky Itálie, to byl taky jeden z důvodů, proč vlastně jsem byl pozván na konferenci do Itálie. No a my jsme vlastně letos pořádali první takovou velkou mezinárodní konferenci na to téma budoucnost střední Evropy a tak jsem byl požádán organizátory té římské konference, abych jim vlastně ten projekt představil. Měl jsem na to pouhých 10 minut v tom panelu, což nebylo mnoho, pak ještě byla diskuze, ale konference trvala 2 dny, takže byla příležitost o tom hovořit s mnoha těmi účastníky potom jaksi v kuloárech a u jídla a podobně, jo, což byla vynikající příležitost se skutečně seznámit s zajímavými osobnostmi nejen z Itálie, ale z celé řady dalších evropských zemí. Docela mě zaujalo, jak silné zastoupení tam měli Maďaři. Poláci tam například nebyli vůbec. A z České republiky jsem byl vlastně taky sám jediný zástupce. Většina ostatních byla spíš ze západní Evropy. No, čili pokud jde o střední Evropu, tak víceméně ji vlastně reprezentoval jenom Maďaři a já. No a jak si to gro toho mého příspěvku spočívalo tedy v tom, že jsem se snažil vysvětlit ten středoevropský pohled na Evropu, na Evropu a Evropskou unii, což pochopitelně není totéž. A snažil jsem se Italům, kde přece jenom ta, když jsou konzervativní Italové, kteří jsou kritičtí k Evropské unii, tak přece jenom ten hlas, že by třeba Itálie měla jít tou britskou cestou a vystoupit z Evropské unie, to je opravdu názor velmi marginální a nezdílí ho žádná z politických stran ani těch, které nyní zvítězily v těch parlamentních volbách předčasných. Tak jsem se jim snažil trochu vysvětlit důvody té středoevropské skepse, nebo proč například my Češi máme tenhle ten proud zastoupen asi mnohem výrazněji než Italové. Ale smysl mého příspěvku nebylo uvažovat o výhodách či nevýhodách nějakého exitu, ať už italského nebo českého, ale spíš o tom, jak hledat, jak vytvořit v rámci střední Evropy nějaký regionální blok,
jak posílit vlastně spolupráci těch středoevropských národů a vytvořit vlastně z dola jakousi konkurenční strukturu vůči Evropské unii bez toho, že by se z té Evropské unie vystupovalo. Jo, protože ono skutečně, ten britský příklad se nedá snadno následovat. Británie to je prostě země sui generis, která s těmi počátky Evropské unie tak jako třeba Itálie spojena nebyla. Že? Takže pro ní i tím, že není vlastně, že je geograficky oddělena od kontinentu a z celé řady jiných důvodů, ten exit byl pro ní snazší. Pro zemi, jako je Itálie, což je zakladatelský stát, tak to je víceméně jako iluzorní představa, že by skutečně v této zemi mohl vzniknout většinový názor na vystoupení z Evropské unie. To už by muselo být všem Italům zřejmé, že ta bída, která jaksi jaksi tu italskou nižší a střední třídu začíná silně doléhat, že za to může primárně Brusel. Ale to se zatím momentálně neděje. Takže, ale něco podobného platí i pro ty menší státy střední Evropy. Samostatně vystupovat z Evropské unie, to skutečně by byl velmi těžký proces a možná bude jednodušší buď si počkat na to, že se Evropská unie vahou všech těch svých vnitřních rozporů začne sama dezintegrovat. A nebo právě vytvářet nějaké spojenectví širší, hlubší těch středoevropských a jiho-východoevropských států, které by začaly formulovat jinou politiku, než kterou razí Brusel a Evropská unie. A musím říct, že jsem vlastně s tímhletím příspěvkem, že to bylo velmi jako pozitivně přijato. Nejen Itali, kteří, jak říkám, jsme pořádali letos v létě ten náš spolek Patrimonium Sancti Adalberti, takovou velkou mezinárodní konferenci, které se Italové neúčastnili, ale budou se jí příště účastnit právě jako pozorovatelé, protože se přeci jenom jako středoevropané pochopitelně necítí, ale myslím, že chápou, že rozumí tomu, že je důležité být s námi nějak ve spojení, protože ve chvíli, kdy se Evropská unie začne opravdu rozpadat, nebo kdy ta situace politická, i třeba vzhledem k té masové migraci do těch západních zemí, začne skutečně směřovat k nějakým velkým konfliktům, sociálním konfliktům na pomezí občanské války. Možná budou Italové ještě rádi za to, že je tady nějaký relativní ostrůvek klidu, míněno tedy ta střední Evropa, a budou rádi třeba ještě spolupracovat na nějaké užší bázi. Velmi dobře tenhle ten postoj rezonuje právě mezi Maďary. Ti účastníci z Maďarska, ti, kteří se tedy zapojili do těch debat na této konferenci, to byli vlastně všechno lidé, kteří mají velmi blízko k Viktoru Orbánovi a mají tedy vazbu na stranu Fidesz a patří do toho týmu těch zahraničních poradců nebo lidí, kteří vlastně vykonávají tu zahraniční politiku Maďarska, tak těm se ta myšlenka právě toho regionálního bloku velice líbí. Pochopitelně dnes je ta situace poměrně komplikovaná tím konfliktem na Ukrajině a politikou, kterou zvolilo Polsko a kterou bohužel následují taky Češi a Slováci, ale přes všechny tyhle ty problémy je důležité, abychom si nenechali ty vztahy, které byly budované v rámci Vyšegradu, si rozbít, protože na to mají zájem pochopitelně
které ty západní velmoci. A i to je jako smysl toho našeho spolku svatovojtěžského, je vlastně vytvářet co nejužší kontakty, vazby na podobně smýšlející spolky, organizace, politiky, biznismeny, lidi, kteří jsou nějak významní v tom veřejném životě. Abychom prostě udrželi i přes tyto momentální neschody a rozpory, abychom udrželi mezi sebou nějaké dobré vztahy. Právě s výhlídkou na tu dobu, kdy bude zřejmé, že si budeme muset pomoci sami a pochopitelně, aby to dělali jednotlivé malé státy střední Evropy, je dosti nevýhodné a ta spolupráce prostě bude nutná. Takže my tady, to není nějaké fantazírování o nějaké budoucí Evropské unii, vůbec ne, ale o nějakém volném společenství právě středoevropských států při plném zachování suverenity, svrchovanosti těch států střední a jihovýchodní Evropy, ale přeci jenom, aby si každý na vlastní pěst budoval tu svoji novou pozici, to by taky asi nebyla úplně nejvhodnější cesta, čili nějaká forma spolupráce bude nutná, tak jsme rádi, že vlastně i prostřednictvím takových akcí, jako byla tato konference, my tuhle tu naší představu, tuhle vizi můžeme předložit a propagovat. A zatím, za tu krátkou dobu, kdy existujeme, tak musím říci, že to rezonuje. Tak asi tolik, Moniko. A řekni mi ještě, ty jsi se tam setkal s několika lidma, my jsme spolu komunikovali během vlastně těch dní té konference, kdy jsi byl v Římě a měl s tebou chuť setkat i vlastně ředitel odborového svazu UGL, ve kterém já jsem v Itálii zapsaná, nebo byla jsem jmenovaná právě do konzulty pro Českou republiku a Slovensko, takže právě ten UGL je odborový svaz, který také právě se snaží spojovat vůbec ze všech možných zemí různé spolky, co se týče zase těch, kteří se snaží udělat lepší podmínky vlastně pro pracovníky a spojovat i na jiných teda jiných místech. Takže co třeba jste si řekli s tímto ředitelem? Vím, že jste se podělili. Ano. Já jsem s ním krátce, on pak spěchal, protože nebyla možnost si někam jako sednout a důkladně něco probrat. To jeho vystoupení bylo zajímavé, protože on vystupoval v panelu, který se věnoval vlastně té současné situaci italské ekonomiky a hlavně jak z toho marazmu, že jo? Nebo jaké jsou vyhlídky. A vyhlídky, jak jsem zjistil, tak jsou podobně pochmurné jako tady v Čechách. Jo? Když jsem opravdu sledoval tu debatu těch pěti odborníků, tak jako čekají opravdu jako velmi obtížné období. Jo? A sympatické, zajímavé vlastně tady u toho předáka těch odborů je to, že vystupoval na konferenci, která byla zaměřena jako konzervativně, že jo? Většinou máme tendenci spojovat odborové hnutí s levicí a v tomto případě se vlastně jedná o odboráře nebo odbory, odborové hnutí, které levicové není a přitom je velmi sociální. Jo? Čili to je taky dobré si na tom uvědomit, že ono někdy přeci jenom se vžilo takové kliše, že jakoby levice myslí, jako ta levice je sociální a pravice je antisociální. Jo? A ono to možná platí pro určitý jako úzký segment v rámci toho pravicového nebo v rámci toho dělení na pravici, levici, třeba v tom anglosaském pojetí, ale v tom pojetí kontinentálním, evropském, tady máme přeci jako celou tu tradici třeba katolické sociální nauky, že jo, která rozhodně není levicová, ale je velice prosociální. A to bylo vidět vlastně i u těch pořadatelů a účastníků z té italské strany, což byly vlastně v zásadě všechno
katolíci, že jo, Nazione Futura, Francesco Giubilei, ten, který to vlastně organizuje a stojí v čele vlastně této pořadatelské organizace, tak to jsou on a jeho spolupracovníci, to jsou stoupenci právě, že jo, té tradice, té sociální nauky církve, katolické církve a velmi právě dbají na ten sociální, na ten solidaristický aspekt, jo, čili nás, nebo lidi, kteří jsou tak pod vlivem toho anglosaského dělení na pravici a levici, může překvapit, že za podobné konferenci vystupují odbory, jo, nebo představitel odborů a hájí v zásadě jako velmi konzervativní stanoviska. Jo, a tím právě nemyslím antisociální. Jo. Takže jsme si vyměnili vizitky s tím, že nějak navážeme nějaký kontakt a určitě, nebo doufám tedy, že jsme se neviděli naposledy. Jo, takže za tenhle ten kontakt, který si zprostředkovala, jsem ti vděčný. Myslím, že jsme oba za něj rádi a uvidíme, jestli tady bude nějaký prostor pro nějakou další spolupráci v budoucnosti. Ano, já k tomu dodám, že opravdu ten odbor UGL, já to říkám tak, jak se to říká v italštině, ale je to teda UGL, tak je to Unione Generale del Lavoro, a tak oni jsou opravdu jiní, oni jsou vlastně, když se to řekne, jakoby pravicoví, když o tom budeme mluvit, aby jsme to vysvětlili přesně, jak si řekl ty, odbory u nás, ale i v Itálii byly vždycky viděny vyloženě jenom jakoby na levici, že jo. Kdežto tady tento odbor je speciální právě s tím, že zastupuje jak pracovníky, dělníky a tak dále, tak samozřejmě i živnostníky a podnikatele. A já, když jsem vlastně navštívila sídlo UGL, potom, co se mě pozval Luigi Ferretti, který se zase zabývá tím mezinárodním šířením a prací, tak jsme si vyloženě sedli a vím, že se velice líbilo právě řediteli, se kterým si mluvil, to, když vlastně se mě zeptal, jak já to vlastně vidím, tu jejich, co vím o jejich společnosti, anebo jak se na to dívám, tak já jsem mu krátce řekla, že je jasné, že se musí brát v potaz obě dvě strany, jak pracující, tak ten, který vlastně je podnikatel, protože vlastně jeden bez druhého nemohou působit, protože ten podnikatel vlastně vytvoří pracovní místo pro toho pracujícího, takže oni vlastně potřebují být všichni součástí. Potom vlastně hned druhý den mě přišla komunikace, že mě vlastně zvolili do konzulty právě pro Českou republiku a Slovensko, kde vlastně já zase zastupuju tu ligu, Salviniho ligu, jako koordinátorka zahraniční sekce pro tyto dvě země. A co se týče Maďarska, o kterém jsem mluvil, tak ono opravdu to Maďarsko je velice aktivní i právě s tím UGL, s těma odborama, o kterým mluvím. Dokonce ty Italové, který vlastně zastupují toto odborové hnutí v Maďarsku, tak tam mají opravdu rozšířenou strukturu a pole působnosti a velmi zajímavé lidi. Takže tak jako musím říct, i zahraniční sekce ligy v Maďarsku je velice dobře rozvinutá. Takže jako je vidět, že ta země má vyloženě pozitivní vliv i na vytváření právě těchto různých spolků a spoluprácí právě tím, že je opravdu zaměřená, nebo že i ty lidi jsou zaměřeni tam a jsou zvyklí a rádi vlastně působí na záležitosti vlastně týkající se, když se to tak řekneme, normálního života, to znamená rodina, práce a pak už vlastně od toho všechno se odvíjí. Takže ano, je takhle. Ano, ano. Já myslím, ano, to je dobře, že jsi zmínila tady tyhle pojmy vedle sebe, rodina a práce, jo, protože to bylo další jakoby téma vlastně té konference, poukázat právě na jakoby důležitost té přirozené rodiny vůbec pro tu
pro tu obnovu vůbec společnosti, že jo, která je tak jako ze všech stran napadána a rozvracena různými jako nepřátelskými ideologiemi a procesy a takže to taky se zájmem jsem sledoval, jak vlastně ta italská konzervativní scéna, jak si jako uvědomuje tu důležitost rodiny a třeba jo, ten velký závažný problém toho demografického úbytku třeba, že jo, té původní, tedy italské populace, jo, to, že opravdu ten italský sociální systém je vlastně nastaven tak nepřátelsky k rodině, že v podstatě je jako ekonomicky velmi, velmi těžké, velmi, velmi jo, pro běžnou italskou rodinu, která řekněme nepatří mezi do té vrstvy těch nejbohatších, tak mít třeba početnější rodinu. Jo. A skutečně bez těch dětí, že jo, ten národ nemá budoucnost. Jo. Takže o tom se taky tam dost otevřeně mluvilo, jo, že je zapotřebí jakoby posílit vlastně nějakou tu prorodinnou politiku, jo, a taky pronatalitní, která je, jakoby napomáhá vlastně těm mladým rodinám v tom, při tom rozhodování prostě založit rodinu, že jo, a ne třeba jenom o jednom nebo dvou dětech, ale aby tam skutečně, aby se dobře dařilo i těm početnějším rodinám, že jo, aby to ty rodiny taky chápaly, že tady to není jenom oběť, vychovávat větší počet dětí, ale taky nějaký bonus, jo, i pro tu rodinu jako celek a nakonec i třeba hospodářský. Vidíme to v jiných zemích, právě v tom zmíněném Maďarsku, že jo, kde taky ty početnější rodiny jsou spíše odměňovány za to, že jsou otevřeny životu, než aby byly trestány. Podobně to třeba taky v Rusku, jo. A když to prostě na západě ta politika, ta je do značné míry prostě antirodina a tudíž taky antisociální, jako bez ohledu na to, kdo v té zemi zrovna v tu dobu vládne. Takže tady určitou jako naději jako těch Italů, jo, že přece jenom s tou změnou politiky teď po těch volbách, jo, že přece jenom je určitá naděje na to, že by se ta italská politika mohla tou prorodinnou cestou nyní vydat. No. Ano, je to vlastně, dá se říct, vždy to byl silný, nebo bylo to silné téma vlastně té ligy. Ty jsi tam slyšel Lorenza Fontánu, který byl vlastně ministrem pro rodinu a který se vyloženě tímto tématem stále velmi silně zabývá. A je to vlastně, dá se říct, nebo je považován vlastně z té scény, co se týče ligy a vůbec té koalice, nebo z té středopravé koalice, jak se to vlastně správně nazývá, která vlastně vyhrála jako největší konzervativec a proto byl jistě proto pozván na tento kongres a mimo jiné byl právě i předtím, mluvil i v Maďarsku, jak se sám o tom zmínil úplně hned na začátku, takže máme naději. Ano. Tak já bych teda ti chtěla poděkovat, že jsi nám o tomto kongresu řekl. Ano, rád. Děkuju, Moniko, za pozvání do tvého pořadu. Moc si toho vážím a přeju všecko dobré. Takže tady jste slyšeli právě o tom meetingu v tom Římě, bylo to velice důležité, mluvilo se tam teda o politice, ekonomii a všech těchto různých tématech, které jsou na každodenním pořádku, který nás de facto poslední dobou akorát sužují. Takže já jsem se tam zmínila o řediteli Ugiele, který se setkal s Michalem Semínem a on hlavně mluvil teda o té ekonomické situaci v Itálii. Prohlásil,
Jmenuje se teda Francesco Paolo Capone, já jsem zapomněla říci předtím jeho jméno, generální tajemník odboru UGL, Unione Generale del Lavoro, které vlastně sdružují jak pracovníky, tak i živnostníky a majitelé firem, kteří pro ně tu práci vytvářejí. Víme, že prvním bodem, který musí být nutně na prvním místě programu nové vlády, prohlásil Francesco Paolo Capone, bude energetická otázka. Bude třeba najít způsob, jak důsledně pomáhat rodinám a podnikům vypořádat se s touto četnou velmi vážnou krizí. Pokud se to nebude řešit, vysoké účty by mohly vést ke skutečné průmyslové dezertifikaci země s důsledky na zaměstnanost, všeobecné zbídačení, spotřebu, sociální stabilitu, státní účty, včetně chybějících daní v důsledku zavírání podniků a rostoucích nákladů na financování zvýšené poptávky po sociálních dávkách a pomoci. Scénář, kterému je třeba se za každou cenu vyhnout, protože UGL v zásadě navrhuje expanzivní ekonomickou a fiskální politiku tvořenou nižšími daněmi ve prospěch výroby a práce. V tomto případě bude také důležité postupovat s cílenými daněmi. Pokud je cílem ve skutečnosti čelit nárůstu cen bez dalšího zadlužování země, dluh, který by navíc stát nepoužil na rozvojové plány pro Itálii, ale na zaplacení cen energie místo uživatelů, které narostly kvůli válce, ale zejména díky spekulacím, není mnoho cest, po kterých se dá jít. Chceme-li zavést podstatné zásahy a nikoli malá nárazová opatření, potřebujeme ve skutečnosti plán EU, evropský strop pro cenu plynu a zdanění mimořádných zisků energetických společností. Takže tady Capone mluví o zdanění mimořádných zisků energetických společností. Zasáhnout mimořádným zdaněním, ani ne tak solidárním, ale přesněji systémově, protože to je tak závažný problém, že se týká všech a ohrožuje celou naši společnost. Ve skutečnosti pouze Eni, tedy veřejná italská energetická společnost, v letech 2021 až 2022 vydělala asi o 20 miliard eur více a prodávala stejně jako jiné energetické společnosti. Suroviny za vyšší cenu ve spirále růstu, která začala růstem poptávky v období postpandemie a pak pokračovala po ruské invazi na Ukrajinu. Zdanění mimořádných zisků na podporu pracovníků a výroby je nyní nutné. Návrh podporovaný mnohými nejen v politickém světě, ale i v rámci tzv. Občanské společnosti očekává se, že se budou hledat přesvědčivá a sdílená řešení, například prostřednictvím okamžitého svolání stolu mezi vládou a sociálními partnery, aby se diskutovalo o energetických a průmyslových politikách, které jsou zásadní pro ochranu národních zájmů pro rozvoj země. Takže toto je Caponeho řešení pro Itálii. No a ještě na závěr se podíváme na web italského ministerstva vnitra na tabulku o nelegálních připlutích. Takže jsme na čísle 72 726 a to od 1. ledna do dnešního rána, do 8 hodin dnešního rána roku 2022. Za minulé období, tedy za období minulého roku, to bylo 47 959 a v roce 2020 to bylo 24 500. Máme tady rozdělení po měsících, takže
když se podíváme, tento měsíc je 7.10.2022 a máme tady 936 připlutí. Minulý měsíc v září to bylo 13.533, v srpnu to bylo 16.822 a v červenci 13.802. To, abych vám jmenovala několik posledních měsíců tohoto roku, jak to vypadá. No a nyní nám v tabulce národností figuruje na prvním místě Egypt, kam rádi všichni jezdíte na dovolenou. 15.332 příjezdů. Na druhém místě je Tunisko, tam také jezdíte na dovolenou. 14.838 nelegálních migrantů a tak dále. Takže vidíte, že to je opravdu pojem, že můžeme opravdu mluvit o nelegální migraci, protože to jsou státy, kam opravdu Evropa nejezdí na dovolenou, takže nemůžeme mluvit o nějaké válce. Tak to jenom pro informaci, na kterou jste zvyklí, a to by pro dnešek bylo všechno. Až ucítíš bolest pout, která hrbí tvoje záda, tíhu pevných okovů, co kotníky svírají, seber všechnu sílu svou a vymaň se z volského stáda. Utíkej, stůj, co stůj, máš, co jiní nemají. Až platit dluhu přijde čas, a do tváře Bohu pohlédnout. Ruce tvé, ať čisté jsou, není proč by sklopil zrak. Teď ještě musíš fér hru hrát, na cestě zlým neklopítnout a táhnout těžkou káru svou, snažit se všechny finty znát. Trable nikdy neskončí, dokud silou půl dočí, nebudeš se s životem rvát. A místo snů růžovejch zkus žít život takovej, aby nemusel si zlhát. Že vše se samo vyřeší, že ty jsi nad věcí a ostatní ať se snaží. Takovejch snílků je vás víc, dobývat svět a nemít nic, někde v pahně leží. Život v troskách smrti chlad, život v troskách smrti chlad. Seš na konci posledních sil, kde své přátele máš, své přátele máš. Tomu bys nikdy nevěřil. Teď už je pozdě se ptát, pozdě se ptát. Tak srovnej krok do řady zpátky. Marná je sebelítost těch, co sílu nemají. Trable nikdy neskončí, dokud silou půl dočí, nebudeš se s životem rvát. A místo snů růžovejch zkus žít život takovej, aby nemusel si zlhát. Že vše se samo vyřeší, že ty jsi nad věcí a ostatní ať se snaží. Takovejch snílků je vás víc, dobývat svět a nemít nic, někde v bahně leží. Takovejch snílků je vás víc, dobývat svět a nemít nic, někde v bahně leží.